Tak jo, dámy a pánové, třetí díl, Dark Ocean, nebo Ocean Dark, já nevím, teďka, tak se to nespomínám na to, jak se to jmenovalo, to je jedno, nevadí. V minulým díle jsme nějak spravili nějaký ty, a teď se vracíme zpátky do hry. Tamhle víme, že na nás buffne jeden, víme, že tady je. Asi není naolejovaný. No tak. Ježíši, ženská, co blázníš? Tak, teď ho upal. Haha, paráda. Dobrý, tak... dobře se nám to povedlo. Ak jo. Ježíši, jak to? Need power... Tak... Vypadá to na menší zádrhel. Já už vím, já musím jít tady nahoru do té kabiny. Já, no jasný. Tady nahodíme energii. System shutting down. Aha. Chtělo by to lékárnu, no. System starting up. Deus ex machina, tady se problémy řešejí sami. Já tady vlastně vůbec nemusím bejt, že jo. paráda. Tak jo. Nejvyšší čas v podstatě vypadnout přes kasíno. Třeba tam bude nějaký záchranný člun už konečně. To je jeden, přesně tohle, to je jeden z důvodů, proč by mě nikdo nikdy nedostal na nějakou výletní loď, protože já se za prvý bojím vody a za druhý na mě budou ještě útočit tyhle ty zombíci, ne? Ježíš Maria, pano! Dobrý, polejem tě. Auš. Uhoř, kurva! A já jsem se zasekla! Já se asi zasekla! Tak už na mě nečekej! Dobrý, ještě se to uložilo. Nevím, jestli tato hra funguje na tom principu, že když se dostanu do nějakého safe bodu, do nějakého checkpointu, a vypnu ji a znovu ji zapnu, jestli se ocitnu v tom checkpointu. Nikde jsem tam totiž nenašel tlačítko continue, takže... A riskovat se mi to nechce, jako jo. Moment. Víme, že tady bude. Přebijeme si. Dáme si tu olejničku. Jump. Ne jump? Tak asi ne. Dobrý. Tak nic. Nejvyšší čas se jít kouknout do kasína. Royal. And then casino, get out of here. Tak jo, jdeme do kasína. A rozfufrujeme to pořádně na pokr a na automaty a tak. Wow, 18, kamo, ty si vlastně hrá automaty. Nejlepší dubbing všech dob. Sorry za ten randál, ale to. Oh! Koukám, že jdeme včas na žranici. Aha. No to jsme viděli. There's just too many to host monsters silently passing through. Security man.
The lamp. And the takeout isn't needed upstairs. Aha, takže já se okolo nich budu muset proplížit. A pak na ně schodit lustráka. To je dobrý teda. Potichu. Jumpscared, pěkný. Jumpscare, ne, tak. Jak to? Jak je možný, že o mě věděj? Když jsem nic neproved. Pomalu, pomalu, pomalu. Kachní chůzí. Oh, světlo na konci tunelu. Nebo lodě spíš. Pomalu, pomalu. Teda holka, vypadáš vtipně. Já se nemůžu pomoct. Vypadáš fakt vtipně. A nahoru do schodu. Nahoru do schodu. Uvolnit lustráta. A schodit ho na zombíka. Nevím, jestli jdu správně, ale jelikož jsem zjistil, že tohle to je úzká koridorovka, tak asi jdu správně. Hlavně pomalu, hlavně potichu. Vememe tady to? Nevím, co to je. A teď zase pokračujeme pomalu v chůzi. Dlouho jsem vám neříkal žádný vtip. Zrovna teďka včera jsem si na jeden vzpomněl, strašně dobrý, ale už jsem ho zase zapomněl. Takže z toho asi nic nebude. Jo, už možná vím. Takhle ženská si nechá... A já jsem zase zašel do slepý ulice, takže znova. Vrátíme se a já vám mezi tím budu vyprávět ten fór, jo. Takže ženská si objedná od firmy vestavěný skříně. Teď je. Přidělají tu skříň, všechno v pohodě, teď ty montéři odejdou. Odejdou domů, všechno v pohodě. Projede první tramvaj a najednou ta skříň a spadne. Ženská, ježišmarja, co teď budu dělat, ty montéři jsou v prdeli už. Tak co budu dělat teďka? Sama to tam nenašroubuju. Tak zazvoní na souseda. Ten se na to koukne, přišroubuje to a... Dobrý, projede tramvaj, zase to spadne. Říká, no, tak tohle bude na deal. Víte co, já to tady přišroubuju, vlezu si do skříně. A budu čekat, a budu, když projede ta tramvaj... Oh! Pěkně. Když projede ta tramvaj... Tak já budu hledat, který ten nejtek vypadne. A já to tady zatím ukončím a dopovím tam vám ten for. Takže já budu sledovat, který ten nejtek vypadává, když projíždí ta tramvaj. Tak dobrý, čeká tam a najednou přijde manžel. Teď dobrý, v pohodě, otevře skříň a teď tam je soused. Teď na sebe chvíli rozpačitě koukaj. Ten soused ho tak prohlídne toho manžela a říká, víte co, dejte mi přes držku rovnou, když vám řeknu, že tady čekám na tramvaj, tak mi stejně neuvěříte. Takže to byl for. Smát se vlastně fórum je hrozně trapný, ale já si nemůžu prostě pomoct. Tohle byla Dark Ocean nebo Ocean Dark, já se pak musím kouknout, jak se to přesně jmenuje, já už si to nepamatuju. Vy jste byli skvělí, já jsem měl menší postup, řekl jsem vám nějaký takový sucháč, na to jsem expert. A uvidíme se příště, mrkněte na starší videa, tady takhle tu. Stáhněte si tuhle hru, protože je to dobrý. Je to lineární, je to, dá se to předpokládat, ale mě to párkrát vyděsilo, takže... Mějte se jak chcete a čus! Už to musím ukončit, jinak budu mlít furt a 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 furt.